Ale všichni, v tomhle videu vám ukážu, jak se zaregistrovat na eToro, jak nakoupit první akci, jak akcie prodávat a vysvětlím vám celou tu platformu eToro. Takže pojďme na to. První krok, který musíte udělat, je jít na stránky etoro.com. Pokud chcete podpořit tento kanál, můžete kliknout na affiliate odkaz v popisku tohoto videa a následně si tady nahoře můžete změnit jazyk na češtinu, ať tomu rozumíme. Následně stačí kliknout na toto Začněte investovat a automaticky vás to vezme na tu stránku, kde se zaregistrujete. Pro to úvodní vytvoření účtu my můžeme zvolit pomocí Google, Facebooku anebo normálně klasicky napsat svoje uživatelské jméno, klasický e-mail, který používáme a zvolit si heslo. Následně musíme přijmout všeobecné obchodní podmínky, které máme s tímto brokerem a souhlasit s tím, jak prostě má ty zásady ochrany, prostě taková ta klasika, která je na každé stránce. Jakmile tedy vyplním tyto tři údaje, kliknu na založit účet a to mi vytvoří ten účet. Pokud kliknete na Google, tak vás to vezme ještě na tuto stránku, kde musíte vyplnit vaše heslo, ale máte tam už ten váš googlovský účet nebo googlovský e-mail. Super, právě jste si vytvořili účet, ještě ale musíme vyplnit nějaké údaje předtím, než budeme moct nakoupit a prodat akcie. Super, všechno je to dokončený, ten účet by měl být vytvořen, měly by tam být vyplněny úplně všechny detaily a v podstatě oni by to měli ověřit do 3 pracovních dnů. Do té doby vy můžete už rovnou začít obchodovat, takže vložíte maximálně 2000 eur a můžete s těma 2000 eur normálně nakupovat, prodávat akcie. Pojďme si teďka ukázat, jak se navigovat na té platformě eToro a ukážeme si takový tutoriál, jak začít s tím obchodováním na eToro. Ta první věc, kterou bychom teoreticky mohli udělat, je vložit prostředky, že jo? Chceme nejdřív vložit peníze, aby jsme mohli nějaké akcie nakoupit. Takže tady vlevo dole kliknete na to vložit prostředky a následně stačí vybrat částku, kterou chcete vložit. Je to částka v amerických dolarech, můžete vložit i jinou měnu, ale potom se vám to stejně automaticky převede na americké dolary. Pokud vkládáte poprvé, tak máte pouze 2 možnosti vkladu. Ta první možnost je pomocí kreditní karty, druhá možnost je pomocí bankovního převodu. Pokud zvolíte bankovní převod, můžete si to tady zvolit a kliknout na pokračovat a následně vám to ukáže ty údaje, které musíte zadat do toho bankovního převodu, abyste v podstatě měli ty peníze na tom vašem účtu a to zpracování bankovních převodů trvá přibližně 4 až 7 pracovních dnů od převodu. Takže pozor na to, to vložení přes kreditní kartu je dle mého názoru mnohem pohodlnější, v podstatě tady jenom vyplníte ty vaše údaje, kliknete na vklad, ověříte to, jak kdybyste klasicky nakupovali něco přes e-shop a budete mít ty peníze na účtu v podstatě hned. To, že ten vklad proběhl, si můžete ověřit, když jdete tady na to portfolio a tady v podstatě vidíte hotovost, se kterou můžete momentálně nakládat. To znamená peníze, které můžete použít k tomu, abyste nakoupili nějaké akcie nebo s nimi něco dělali. Momentálně je tady $0, protože jsem ještě nic nevložil. Další důležitá věc je virtuální portfolio neboli demo účet na eToro. V podstatě, pokud jste nový obchodník a chcete si třeba ze začátku jenom vyzkoušet tu platformu, ještě nevíte prostě, jak se nakupuje, jak se prodává, tak si osobně myslím, že je dobrý si to nejdřív vyzkoušet na nějakým virtuálním prostředí. Protože když uděláte nějakou chybu s reálnými penězi, tak vás to potom může stát poměrně dost peněz. Reálně, když to potom zkoušíte na tom virtuálním prostředí, tak v podstatě obchodujete s virtuálními penězi. To znamená, i když uděláte nějakou blbost, tak vás to nic nestojí. Takže když chcete přepnout na ten virtuální účet, tak můžete kliknout tady na to přepnout na virtuál. Následně se vás to zeptá, jestli to opravdu chcete udělat, kliknete na přepnout na virtuální portfolio a tím, že to přepnete, tak vám najednou tady skočí $100 000 v hotovosti a tady vidíte hodnota virtuálního portfolia. Pokud chcete přepnout zpět na to reálné portfolio a chcete opravdu udělat nějaké obchody s vašimi reálnými penězi, tak stačí kliknout tady na to přepnout na reál, a kliknete přejít na reálné portfolio a teďka vidíte prostě, že tohle je to vaše opravdové portfolio s těmi reálnými penězi. Takže já půjdu zpátky do toho virtuálního portfolia a pojďme si teďka ukázat, jak můžete nakoupit nějakou akci. Takže jak se dá nakoupit akcie na eToro, je to poměrně jednoduché. Nejdřív vyhledáte tu společnost, kterou chcete nakoupit. Třeba já chci nakoupit akcie Amazon. Takže si tady začnu psát Amazon, ono mě to automaticky už nabídne tu společnost, stačí si to rozkliknout a tohle můžete zavřít.
Teďka uvidíte prostě různé detaily o té společnosti, je tady spousta informací, můžete se podívat, jak se té akci daří, můžete se podívat na nějaké analýzy, když teda vložíte vklad, a na nějaké zprávy ohledně té společnosti. Nicméně, co my chceme udělat hlavně, je investovat, nakoupit akcie Amazonu. Kliknu tedy tady na to tlačítko investovat. To mě otevře tady ten dialog, kde za prvé dávejte si pozor, ať máte zaškrknuté tady to koupit, jo? Že chcete nakoupit ty akcie Amazonu. Kdybyste dali tady to prodat, tak to otevře nový CFD obchod, což z největší pravděpodobností nechcete. To by znamenalo, že byste sázeli na to, že akcie Amazonu půjdou dolů v podstatě. Co vy chcete pravděpodobně udělat, je koupit ty akcie, následně můžete nastavit sazbu. To znamená, pokud chcete ty akcie nakoupit pouze za nějakou stanovenou cenu, anebo za tu momentální tržní cenu. Defaultně je to tady na to na trhu, to znamená, že ten obchod se uskuteční v podstatě za tu momentální tržní cenu, která na tom trhu v ten moment, kdy tam ta objednávka dojde, bude. Jinými slovy, nemusíte řešit, jestli ta akcie se obchoduje za $98,13 nebo za $98,15, prostě se vám to automaticky nakoupí, i když ta cena bude o pár centů jinde. Pokud to nechcete dělat, tak můžete kliknout tady na to sazba a tím pádem si můžete začít specifikovat přesně tu částku, tu maximální částku, kterou jste ochotni zaplatit za jednu akci. Jo? Tím pádem v podstatě, kdybych já to nechal takhle, jak to je, tak by to znamenalo, že já nakoupím akcie Amazonu v hodnotě $5,000, ale pouze za cenu, která je nižší než těch $98,04. Což v tomto případě by znamenalo, že by se mi ten obchod neprovedl a musela by ta akcie Amazonu klesnout prostě tady na tu úroveň, aby se mi ten obchod provedl. Takže pro začátečníky si myslím, že nakupovat za tu tržní cenu je úplně v pohodě, je to v podstatě pohodlné. Nemusíte se starat o to, jestli ten obchod opravdu provedl nebo ne, ale v podstatě to jenom zadáte a víte, že se to provede, jakmile to tam dorazí. Dále také specifikujeme částku, za kterou chceme nakoupit. Tady si můžete všimnout, že je to $5,000, můžu to normálně změnit na co chci. Ještě to můžu změnit i na jednotky akcí. Kdybych chtěl říct, že nechci nakupovat akcie Amazonu za $4,500, ale chci prostě nakoupit třeba 10 akcí Amazonu, tak to taky můžu udělat a v takovém případě mě to píše, že pravděpodobně mě to bude stát $981,3. A dále my můžeme specifikovat něco, čemu se říká pákový efekt, stop loss a take profit. Začneme odsud. Začneme tím stop loss. Stop loss v podstatě znamená, že my chceme automaticky uzavřít ten obchod, pokud ta cena toho aktiva klesne na nějakou úroveň. Takže řekněme, že já chci investovat, tady dám $1,000, ať se to dobře počítá. A kdybych já chtěl například prodat ty všechny akcie, když ztratím 35%, jo, na té investici, tak já bych nastavil stop loss v podstatě na tady to minus 350 a znamená to, že eToro automaticky prodá všechny ty akcie, co tam mám, pokud na tom obchodu prodělám více než $350. Já osobně tady tohle nepoužívám, já si vždycky dávám tady to bez stop loss, to znamená, že já si manuálně uzavřu ten obchod, kdy chci. Dále tu máme pákový efekt, pokud jste začátečník, tak to nechte na jedničce. Pokud víte, co to znamená a chcete opravdu obchodovat s CFD, tak to můžete měnit, ale silně doporučuji to nechat na té jedničce. To znamená, že budete kupovat to podkladové aktivum, to znamená reálně koupíte akcie Amazonu a neplatíte za to žádnou provizi. Pokud máte nějaký to X2 nebo X5, to znamená, že už se jedná o CFD, to znamená reálně nevlastníte akcie Amazonu, ale máte smlouvu s tím brokerem o tom, že vy sázíte na to, že akcie Amazonu půjdou nahoru. Takže silně doporučuji nechat to na jedničce, to, že jsem si s tím teďka hrálně nastavil ten stop loss, takže to zase odeberu. A take profit je v podstatě velmi podobný jako stop loss, akorát opačně. To znamená, prodej ty akcie automaticky, jakmile ta částka investovaná přesáhne $9,999,8. To znamená, že bych z té tisícovky ty akcie Amazon by vyletěly 10násobně nahoru, tak by mě to ten broker automaticky ukončil ten obchod a prodal všechny akcie. Opět já typicky dávám bez take profit, to znamená nechávám to prostě uzavřu si to sám manuálně ten obchod, kdy chci a nenechávám toho brokera, aby mě to nějakým způsobem mohl ovlivnit.
Takže jakmile jste s tím vším spokojení, můžete kliknout na to zadat pokyn a v podstatě vám to zadá ten pokyn a tady v tom portfoliu, když půjdete, tak si můžete všimnout, že už tady máte pokyn, který čekající příkaz na otevření. Teď se tady můžete ptát, nakoupilo to reálně ty akce? No ještě ne. Můžete si všimnout, že to říká čekající příkaz. Proč to říká čekající příkaz? No momentálně jsou tady asi cca 3 hodiny odpoledne a americká burza ještě není otevřená. To znamená, že my jsme sice zadali příkaz, že chceme nakoupit akcie Amazonu za $1000, nicméně ta burza ještě není otevřená, takže ono to tam bude čekat, dokud se ta burza neotevře a jakmile se ta burza otevře, tak nám to automaticky provede ten obchod. Jo, takže pokud vy investujete do něčeho, co ještě nemá otevřenou burzu, tak se vám může stát tady to, že ten příkaz bude čekat. Kdykoliv si to můžete rozmyslet v takovém stavu a můžete ten příkaz zrušit. Takže kliknete tady na ty 3 tečky a kliknete na zrušit. Tím pádem vás to vezme tady na tu stránku, kde prostě tady máte nevyřízený kupní pokyn a můžete říct storno, já už nechci koupit akcie Amazonu a zrušíte tak ten tržní pokyn. Teď si můžete všimnout, že normálně mám tu hotovost úplně stejnou, jakou jsem měl na začátku a nemám tady žádný pokyn. Když já půjdu a budu chtít investovat tedy do nějaké akcie, která momentálně je na otevřeném trhu, to znamená vyberu nějakou akci, která je obchodovaná v Německu, kde ta burza je momentálně otevřená, tady si můžete všimnout otevřený trh nahoře a budu do ní investovat, tak já můžu udělat úplně to samé, tady mě to dokonce ani nenabídne stanovit tu cenu, automaticky je to prostě za tu tržní. A můžu si tady dát částku, kterou chci investovat, třeba $5000, bez pákového efektu, bez take profit a kliknu si otevřít obchod. A můžete si všimnout, že mě to automaticky dalo objednávka vyplněna. Když já jdu zpátky do toho portfolia, tak teďka tady vidíte už, že mám prostě nakoupených 96,45 jednotek té akcie Fraport. Investoval jsem tam $5000. Momentálně na tom prodělávám 0,06%. Takže takto se dají nakoupit akcie na eToro. Pojďme se podívat na to, jak se dají prodat akcie na eToro. Možná někdo by řekl, OK, tady je nějaké prodat, můžu kliknout tady na to S a ono mě to automaticky prodá ty akcie. Neprodá. Tohle vám vytvoří nový obchod s CFD, takže pozor na to, prosím, neklikejte. Dávejte si na to opravdu pozor, takhle neprodáte ty akcie, když to tak může vypadat, jo? Že si říkáte, jo, prodám 5000, to jsem tam investoval, otevřít obchod a reálně to tak prostě není. Tohle vám vytvoří nový CFD obchod, jo? Tady vidíte obchod s CFD a máte tady prostě nějaké poplatky za to a je to v podstatě sázíte na pokles té ceny té akcie. Jo, takže kdybych já omylem kliknul na to otevřít obchod, tak si můžete všimnout, že tady pořád mám tady to v tom portfoliu. Mám tady investováno $10,000 a v podstatě je to nějaký, prodávám momentálně 0,26 jednotky. Jo, teď když si to celý rozkliknu, tak tady vidíte, že mám jednu pozici, která je koupit, to znamená koupil jsem opravdu reálně těch 96 akcí za těch 5000 a potom tady mám prodat CFD a já to v podstatě nechci tady to jsem udělal omylem, takže kliknu na to zavřít. Jo, tím pádem já jakoby uzavřu ten obchod, který jsem udělal omylem. A teď tedy, když já jsem nakoupil akcie Fraportu a chci je prostě jenom prodat, nechci vytvořit nový obchod, tak to udělám takto. Já jdu do toho portfolia, kliknu si na tu akci, kterou bych chtěl prodat a následně tady si můžete všimnout, že tady máme zavřít a zavřít vše. V podstatě tady budu mít ty jednotlivé obchody, které jsem s tou akcí udělal. Pokud bych měl nějaký další nákup té akcie, tak tady budou prostě 2 řádky. A když já chci ty akcie prodat, tak kliknu tady na to zavřít. Teď se mě to zeptá, opravdu chci uzavřít ten obchod, kdy tady prodávám prostě 96 jednotek té akcie. Kliknu uzavřít obchod a tím pádem se mi to prodá. Jo, takže takovýmto způsobem se prodávají akcie na eToro. Dávejte si pozor na to, ať to neuděláte prostě chybně, takže třeba půjdete do toho portfolia, kliknete na to sell, anebo půjdete rovnou na tu akci, kliknete investovat a tady kliknete prodat. Tohle vám taky neprodá akcie. Jo? Vždycky to dělejte přímo přes to portfolio, když jdete tady do portfolia, tady si to rozklikněte a tady budete mít prostě storno nebo zavřít. Tím prodáváte akcie.
Pojďme se teď podívat, jak můžete někoho kopírovat na eToro. V podstatě eToro je známé pro tu funkci sociálního obchodování, kdy můžete kopírovat lidi, kteří jsou na té platformě a mají veřejný profil. V podstatě si můžete zadat nějakého uživatele, který má reálně veřejný profil a můžete ho začít kopírovat pomocí tady tohoto tlačítka. Když kliknete na kopírovat, tak se vás to zeptá, jakou částku chcete prostě začít kopírovat. A u toho kopírování je ještě ta nutnost nastavit si tu nějakou hodnotu, kdy chcete uzavřít ten obchod. Když vy si kliknete tady na upravit, tak vidíte, že zavřít tuto investici, když její hodnota klesne o 5%. To je defaultně. To je velmi málo. Jo? Jestli by vám to automaticky uzavřelo tu investici, když klesne o 5%, tak to s největší pravděpodobností je, nebo ne s největší pravděpodobností, ale je dost možné, že by to prostě uzavřelo ten obchod velmi rychle, že by byl prostě 2-3 špatné dny na trzích a automaticky by vám to uzavřelo to kopírování. Což s největší pravděpodobností si myslím, že nechcete, jestli chcete kopírovat po nějakou delší dobu. Takže silně doporučuji to dát na nějakou vyšší úroveň procenta, aby se to neuzavřelo automaticky. A dále se vás to zeptá, jestli chcete kopírovat i otevřené obchody. To v podstatě znamená, zda chcete kopírovat to portfolio, jaké to ten uživatel momentálně má. V podstatě, když půjdete do portfolia, tak se můžete podívat, jaké má portfolio ten uživatel. A já osobně doporučuji lidem, aby kopírovali i otevřené obchody, ale většinou to ti populární investoři mají napsané někde tady v tom popisku. Zda doporučí těm lidem, aby kopírovali i otevřené obchody, nebo zda jim to nedoporučují. Jsou lidi, kteří jsou prostě třeba tradeři, kteří obchodují velmi často, velmi rychle a ti třeba nedoporučují kopírovat otevřené obchody. Takže jakmile s tím budete spokojení, můžete kliknout na investovat a teďka to máte ve vašem portfoliu. To znamená, tady vidíte portfolio, je to tedy pořád ve stavu čekající, protože já tam mám poměrně dost akcí, které se obchodují v Americe, takže tam ta burza ještě není otevřená, tím pádem to znamená, že ty akce se vám ještě nenakoupí, nicméně některé akce už se vám automaticky nakoupily. Jo, stačí v podstatě, když jdete do toho portfolia a kliknete si na toho člověka, kterého kopírujete, tak vám to ukáže přesně ty akcie, které vlastníte, kolik jich máte a jak se jim daří. A můžete se rozhodnout i uzavřít nějakou z těch libovolných pozic, i když ta osoba, ten populární investor, pořád tu akci vlastní. Například vám se nelíbí ta akcie Trick Renewable Infrastructure Group, tak se rozhodnete v podstatě zavřít ten obchod. Tady pomocí těch 3 teček kliknete na zavřít a ono vás to vezme tady na tu stránku, kliknete na uzavřít obchod a tím pádem jakoby prodáte ty akcie a máte to zase jako hotovost k dispozici v podstatě. Takhle můžete reálně upravit ty pozice, které máte, když někoho kopírujete. Typicky to asi nechcete dělat, ale kdyby náhodou, tak tohle je ten způsob. A pokud samozřejmě chcete přestat tu osobu kopírovat, tak můžete kliknout tady na ty 3 tečky a buď můžete pozastavit to kopírování, anebo zastavit kopírování. To v podstatě znamená, že uzavřete všechny ty pozice a prodáte to celé a budete mít ty peníze zpátky. Super, pojďme se dál bavit o tom nastavení toho vašeho účtu. Nastavení účtu, tam se dostanete pomocí tohoto nastavení. Můžete si nastavit nějaké obecné věci, to znamená jazyk, jestli chcete mít nějakou místní měnu, ale to nutně neznamená, že reálně budete mít ten účet v té měně, to je v podstatě jenom převod. Dále můžete změnit nějakým způsobem váš účet, můžete měnit e-mail, telefon, můžete změnit dvoufaktorovou autentikaci a po případě uzavřít ten účet eToro anebo zeptat na výpis z účtu. Tohle je velmi dobré, když vlastně chcete mít nějaký report ohledně toho, jaké obchody se třeba dělaly v minulém roce. Jo, takhle si to zvolíte, kliknete na vytvořit a ono vám to automaticky vytvoří ten váš report a máte to super udělané pro vaše daňové povinnosti, pokud tedy nějaké máte. Takže takto získáte nějaký přehledný report ohledně těch obchodů, které jste dělali.
Dále můžete zapnout funkci obchodování jedním kliknutím. Já bych to osobně nezapínal, zvlášť pokud jste začátečníci. Můžete si zvolit vaše preference ohledně oznámení, co chcete dostávat jako e-mailová oznámení a jako webová oznámení, což vidíte vlastně tady, ty webová oznámení. Dále máte ochranu osobních údajů, to znamená, můžete si nastavit, že chcete nemít ten váš účet veřejný, to znamená, lidé vás nemůžou jen tak najít na té platformě a podívat se, jaké máte portfolio. Když to vypnete, tak vás nikdo nenajde, máte to všechno soukromí. Dále můžete nastavit opakované vklady, ale to můžete udělat až po tom, co vložíte nějaký jeden vklad pomocí kreditní nebo debetní karty. Pokud chcete upravit nějaké informace ohledně vašeho profilu, stačí se kliknout tady nahoru a můžete si upravit například doklad totožnosti, doklad adresy, všechny tyto věci. Po případě můžete přidat nějaký dokument. V případě problémů můžete jít tady na tuto záložku nápověda a zde můžete napsat, s čím potřebujete pomoct a automaticky by vás to mělo navigovat a měli byste dostat nějakou odpověď. Pokud nedostanete odpověď, můžete samozřejmě kontaktovat zákaznickou podporu. Pokud chcete vybrat peníze z eToro, tak stačí kliknout tady na to vybrat peníze. Musíte si zadat, kolik chcete vybrat a následně vyberete peníze. Pokud vybíráte na bankovní účet, může to chvíli trvat. Já osobně jsem vybíral jednou na PayPal a trvalo to, myslím, asi 4 dny, než to tam doběhlo ty peníze. Další věc, kterou můžete na té platformě eToro udělat, je navigovat se mezi těmito 4 základními taby. Když jdete tady domů, tak vidíte v podstatě nějakou tu hodnotu vašeho portfolia, vidíte tady prostě nějaké posty ohledně těch akcí, které třeba sledujete a můžete si to tady projíždět. Je to jako Twitter pro akcie, bych asi řekl. Lidé tady postují v podstatě všechno. Dále jsou tu i sledované položky, což je v podstatě takový seznam akcí nebo aktiv, které chcete sledovat. Defaultně už tady máte něco přidáno, můžete si vytvořit nějaký svůj vlastní seznam, který si nějakým způsobem pojmenujete a následně si do toho seznamu můžete přidávat třeba různé akcie. A následně tady máte. Tohle neznamená, že ty akcie reálně vlastníte, tohle v podstatě znamená jenom, že ty akcie sledujete. Jo, to je taková jako funkce, abyste měli nějaké akcie, které sledujete na jednom místě a můžete se podívat třeba, jak se daří za ten den akcím Google nebo akcím Mety. Můžete tady přidat i lidi anebo nějaké smart portfolios. Ten třetí tab je portfolio a to teďka ukážu na tom mém reálném portfoliu, protože si můžete všimnout, že já tady mám něco, čemu se říká overnight fees, z nějakého důvodu to tak má eToro pojmenované, ale tohle jsou v podstatě dividendy, které já jsem obdržel za to, že jsem držel ty akcie. A u některých z těch akcí to opravdu tvoří poměrně solidní částku, například u toho TRIC, u té Renewables Infrastructure Group, to je společnost, která platí poměrně solidní dividendu a tam už jsem obdržel dividendu v hodnotě $205 a investoval jsem tam pouhých 2000. Pokud chcete, abyste se mohli podívat na to, jaké jste obdrželi dividendy a kolik jste obdrželi z těch jednotlivých pozic, tak si to tady musíte nastavit pomocí tohoto tlačítka, kdy si na to kliknete a můžete si tady zvolit nějaké ty sloupce, které chcete mít nahoře. Jo, to znamená, vy si můžete pouze měnit ty sloupce. Jo, třeba já tady nechci mít to sell button a chci místo toho mít něco jiného. Takže tady si na to kliknu, vidím, tady mám sell button, kliknu si na to a můžu si to změnit na, nevím, risk třeba. Dám si apply a automaticky mě to změní, i když tam není žádná hodnota teda. A když já teda chci zobrazit tu dividendu, tak tady v tom prvním vy budete mít něco jako net invested a můžete si to změnit tak, že kliknete na to net invested a dáte si tady O/N fees. Kliknete na apply a budete tady mít obdržené dividendy. Musím říct, že to není úplně uživatelsky přívětivé, ale prostě tak to je na té platformě. A ten poslední tab, který tu máme, je Discover, kde můžete najít nějaké lidi, které byste teoreticky mohli chtít kopírovat. Můžete se podívat na nějaké smart portfolios, což jsou třeba čínské technologické akcie. Tady nahoře si to můžete seřadit podle těch jednotlivých věcí, takže když se kliknu na akce, tak tady vidím hezký přehled ohledně různých akcí,
které jsou nějakým způsobem trending. Když si některou z těch akcí rozkliknu, tak tady mám nějaký rychlý přehled, kdy tady máme prostě tržní kapitalizaci, price to earnings ratio, jaký to má tržby a tak dále. Máme tady i dokonce, co si o té akci myslí analytici. Když jdeme tady dolů, tak tady vidíme buď nejnovější zprávy ohledně té společnosti a následně tady vidíme nějaké prostě posty od uživatelů na eToro, co si o té akci myslí. Když jdeme tady na to statistiky, tak se můžeme podívat trošku více dopodrobna, i když to tedy zdaleka není tak podrobné, jak by to asi průměrný investor potřeboval. Nicméně je to alespoň něco, na co se můžete podívat. Pokud jste někdo, kdo dělá technickou analýzu, tak možná tady ten chart pro vás bude dobrý, ale co jsem slyšel od lidí, tak většinou tady to je jako nic moc a spíš používají nějaký trading view nebo něco takového. Já osobně technickou analýzu nedělám, takže nemůžu reálně hodnotit. Když jdete na to Analysis tab, tak se můžete podívat na to, co si o té akci myslí analytici. A vidíme prostě, jaký mají rating na tu akci, jaký mají price target a zda doporučují nakoupit, držet nebo prodat. Osobně sem už také moc nechodím, ale pro někoho to může být pořád jako zajímavé se na to podívat. A dále tu máme i zprávy ohledně té společnosti, to znamená, jsou tu různé prostě zprávy ohledně toho, co se děje, a dále se můžeme podívat i na sentiment ohledně té společnosti, což je si myslím poměrně užitečné. Můžu se také rozhodnout tu společnost z nějakého důvodu sledovat, kliknu si tady na to Add to Watchlist a dám si v podstatě jakýkoliv watchlist, který bych chtěl, a můžu to hned mít v tom watchlistu. Poměrně zajímavá funkce je tady ten kalendář ekonomických událostí. To je v podstatě kalendář, který vám zobrazuje, kdybyste měli dostat třeba nějakou dividendu, nebo kdy ta společnost bude podávat zveřejnění prostě kvartálních výsledků a tak dále. Je to si myslím poměrně zajímavá funkce a je to si myslím jako hezká funkce pro to, abyste se mohli rychle podívat, co se bude dít okolo těch vašich společností. Takže doufám, že jsem tu platformu popsal aspoň nějak srozumitelně a že teďka jste opravdu schopni nakoupit a prodat akcie. Pokud se chcete zaregistrovat na eToro a chcete podpořit tento kanál, můžete použít odkaz v popisku tohoto videa. Díky moc, že jste se dodívali až do konce a uvidíme se příště.